Ahoj, děcka. Teď bych vám rád představil tady tento nástroj, který vypadá skoro jak stůl, ale není to stůl, jmenuje se cymbál. A na tento cymbál se hraje tady těmato paličkama. Tak se pěkně drží. Cymbál je nástroj, který se používá hlavně v cymbálových muzikách, ale dá se na něj zahrát cokoliv zajímavého. Třeba tady malá Emička vám zahraje melodii z večerníčku Mach a Šebestová. Když na tento nástroj hrajete 2, 3 nebo 4 roky, tak dokážete zahrát i takovou skladbu, kterou vám teďka zahraje Hanka.